No, protože je to samozřejmě velká podsta. Já jsem rád, že jsem mezi těmi lidmi, kteří přijdou a projeví dostatek odvahy a sednou si tady na ten gauč. Trochu samozřejmě, jo. Předpokládám, že se mě nebude ptát na vaření. Určitě mě jako profíka tak by strašně zajímalo, jak je to možné, že na ty lidi má tolik přesných otázek, které nečte z žádného papíru, jak se mi zdá. Trochu se těším, ale myslím si, že asi málo kdo by řekl, že je z toho šťastný.